Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Ty bláho, co se tady všechno vůbec děje v tom Stellaris? Bombardujeme Sol Uiba. Tam nám zbývá ještě nějakých 1280 hitpointů toho opevnění. Takže to už tam asi pošleme rovnou naši pozemní flotilu. Pozemní armádu. Pustíme to, aby jsme viděli, co kam pluje, co kam jede. Tady se zhromažďuje další flotila. My jsme najednou už zase... Já to nechápu, co se děje. Co se děje? My jsme najednou zase na nule s těma energy kreditama. Byli jsme v mínusu těžce, teď jsme na nule. Třeba to zase půjde do mínusu. Jakmile to necháme chvilku běžet. Ale snad ne. Tak, pojďme to tady dát nějak dohromady, tu flotilu. Tady máme tohle, tady máme nový destroyery. Tady máme novou science ship, které chybí vědec, takže ho bude muset najmout, ale nemáme z čeho, protože nemáme absolutně žádný influence. Ajajajajaj, to je super. Pojďme ale prvé ještě na to, protože máme tady křižník, jakože nový typ lodi. S těma jménama zatím jako nic moc, hele, jo? Trošku kreativity do toho. ještě to necháme. Třeba někdo se objeví s něčím úžasným, zázračným, skvělým. Pak, když tak něco vyberu z toho, co už jste napsali. Uvidíme. Tak, ale tady můžeme vytvořit ještě jeden typ lodi. A to je Spectral Core. Adam, myslím, že Adam to tam navrhoval v komentářích. Použít ty, ten hangár. Buď můžeme použít tady naše scout wingy, což je 8 jednotek, tohle jsou 4 jednotky. 20 power usage, wow. 12 damage průměrná, 20,8, range 8, hull point 7, tohle je 100% lepší. Já jsem to tady hledal asi 5 minut, protože jsem to nemohl najít a pak jsem zjistil, že vlastně tady zase můžu přepínat ty, to rozložení těch, těch jednotlivých slotů a... tak, necháme to takhle, že by... Tohle to je fajn, protože to má range 80, to má taky range 80, to... Ale dáme tam railgun, tak. Jsme v mínusu. S energií. Co takhle? Co když dáme štíty teďka? Tak je to easy peasy, ovšem ještě, jo, tohle už máme na maximum. Dobře, dobře, takže... to nejde odkliknout, ty blá, to musí člověk šipkou. Lord Falcon zatím, to je druhá loď, kterou si můžete pojmenovat. Takže zase pište, máme teda dvě, Lord Nergal, Lord Falcon a... Jo, tenhle má dost nižší damage, ty bláho. Kolik má štítů? 750, tenhle ten má taky. Tohle to je o dost horší loď, ale. sakra. Co kdybychom udělali... Počkejte, zkusíme představit. Vykašleme se na ten krystal. Sice jsem ho chtěl vidět v akci, ale... To bylo nějakých 27, že útok tam byl. Furt na prd. Když dáme teda medium, zvedne se to 28,98. 28,92, to se snižuje. Oni, že jo, to je podobně jak vždycky
ve WoWku, a to se s tím nemají společného, ale tohle to dělá jakoby menší damage, ale dělá jí víc, nebo jako rychlejc a víc teda taky. Protože je to, jsou to dvě věže, které sice dělají menší damage, ale střílí to jako pif, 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 a tam to dělá pif, pif. Jo, takže to se hodí třeba ke konci, když už tý lodi zbývá míň HPček a potřebujete rychle dodělat, tak tyhle z těch víc věží, co dělají sice menší damage, ale střílejí častěji se rychleji, tak se hodí víc. 28-98. Jak jsme na tom Hele, large, large, large. Když dáme všude štíty, tak jsme úplně super v klidu. Budeme možná dát do média, do medium. Tak. Možná slevníme pomocí... Jo, jo, jo. A co? Fusion? Jo, jo, jo. Ještě taky. Taky ještě jde. No ten útok je ale slabý teda. Ale aspoň ta loď vypadá trošku jinak. Tak, to uložíme teda, jasně. Přepíšeme to. No, možná vymyslíme pak ještě nějakou loď. Co kdybychom vymysleli ještě nějakou loď? Teďka vymyslíme třeba... No, to je zase... Ne, já potřebuji nový zbraně. Takhle to necháme. Dva typy křižníků, to je v pohodě. Teďka se nám teda staví na Kirillu... Potřebuji pětku, že jo? Jasně, to se nám tam staví, tak to musíme trošku pustit taky, aby se nám to tak někdy dostavilo. Dexalon se staví, tady se staví, tak to necháme bejt, ať se to staví. Co nám to tady pluje? Hele, další flotila. Hou, ty bláho, my budeme mít lodí, tak to je masakr. Pozemní armáda dorazila, suprově. Nemáme nějakou vědeckou loď, teda, která by mohla vědátorovat někde? Tady, jediná loď. To něco dělá, ale že jo. Jo, ta zkoumá. Hele, kdo tam je? Frolaxen. Frolaxene, ty budeš muset jít zpátky tady do našeho dominia, protože potřebujeme... Proč je zase ten Birzun modrej, pro boha? To je furt jako... Ta hra je jak dlouho venku. A furt to není schopný to mít správný barvy. Dobrý, tak. Přestaňte. Počkej. Jak to tady od... A necháme to takhle, ono to vlastně neníčí naše... ne, land. Ono to vlastně neníčí naše jednotky, že jo. Můžu vždycky tendenci jako zastavovat to bombardování, protože si myslím, že by to mohlo zraňovat naše vojska pozemní. Ty jsou zraněný některý. Bude rychlá práce. Tam se objevily nějaký zálohy, tohle z toho, počkej, to jsou zálohy, ne nějaký tohle. Co to je? No, to je garrison jako, to je posádka. Ten se jak v Total War, posádka. No ty vůbec nemají proti našim elitním jednotkám šanci. Absolutně nulová šance. Ovarínská pěchota je naprosto bezbraná vůči našim jednotkám. Dobře. Necháme tam pár regimentů. Jo, vidíš, ty zraněný bych tam mohl poslat. Hele, běžte se tam nalodit, jo? Ne, ty běž... Ne, tebe už nemůžu poslat zpátky, už tam zůstaneš. Dobře, tak si přistaň. Tam nepřistanete všichni. Ach jo, tyhle pryč. Oni tam jedou všichni, proč? Devět minut to hrajeme a už mě začínají... Tady ale totiž právě nevidím, která je zraněná, protože to ukazuje, že stav lodí, ne armád. Já potřebuji tyhle ty tam. Budeme dělat škatulata, no. Prostě možná se někdy trefíme. Tak. No, teď tam zase přestanou všichni. Jasný. Tak doufám, že tam zůstanou ty zranění. Tak. Ne, ty zranění tam prostě nezůstanou. Dobrý, nic, kašlem na to. Necháme tam 4 regimenty, nebo 4 legie vlastně my máme. 4 legie tam necháme, ty tam zůstanou.
Tady se nám opravují ty lodě, to je fajn, sami díky tomu regenerativnímu halu tohle to ovládáme, tuhle planetu, to znamená, že my letíme na Zvod. Skóre už máme 96, takže válka brzy skončí. Research complete, co jsme vyzkoumali, warp drive číslo 2, paráda, co to je, to jsou ignorovali, jasně. Warp drive číslo 2, tak to je super. Co máme dál za možnosti? Planetární štíty, vzácná technologie, to bychom měli využít toho, že to máme. To bychom taky měli, ale já chci tu vzácnou. Tachyonové senzory, to se nám teďka úplně k ničemu víceméně. 4200, to zase kolega nevyzkoumá ve svém krátkém životě, chudák. To budeme muset počkat na nějakého dalšího vědce, aby to vyzkoumal za něj, aby to dokončil tu jeho celoživotní práci. Ale planetární štíty, to dává v podstatě jenom plus 50% fortification toughness, což když si to, tak, jako, když si to přeložíme do té herní mluvy, tak to znamená to, že to akorát té flotile, která ničí to opevnění, bude díl trvat. V čem nám pomůže to, když na nás někdo bude útočit, že jim to bude díl trvat? Může nám to koupit nějaký čas a můžeme třeba, když tam letíme s flotilou, tak můžeme dorazit ještě včas o 50%, no, tak to má nějakých 3500, tak je to nějakých kolik 1750, jo. No, tak. Jako, nevím, jestli to je tak úžasná věc, kterou bychom potřebovali mít. Protože to stojí 4212. To bude trvat 101 měsíc. 101 měsíc. Šajt. A... Počkej, to jsem si tady nikdy nevšiml. Takže základu to stojí 1800? To je jako, to je základ, že to stojí 1800. 7 planet přidává 60%, 84 populace přidává 74%. Čím více planet, tím více procent, nebo naopak? Čím více planet, tím méně procent. Zajímavé. Ne, kašlem na to, protože si myslím, že to není tak výhodný pro nás. Stejně, na hlavní planetě, na kterou bych to dal, nebo na Dexalon, už nemáme místo. Na Dexalon možná jo, ale vyzkoumáme tohle. To by mohlo být zajímavý. Bude za chvilku hlavně. Tohle bude za chvilku. Dobrý, tak. Dorazili jsme na tady, na... Co tady je? Hele, co tady je? Jo, Raltekové. A, tady je Raltecká flotila, dobrý. Co tady jezdíte, pánové? My jdem bombardovat, nevadí vám to? Asi ne, že jo? Tak, dobrý. Máme brutálně moc... máme pár minerálů. První křižník v rámci Kirlianského domínia bude brzy postaven, bude trvat dlouho teda, ale bude postaven. Lorot Falcon třída, to je teďka asi nejlepší. Můžeme postavit nějaký moduly, co postavíme za moduly? To nevím, protože nemám moc modulů tady. Jo, to je na vědu, že jo? Co já tady mám za vědu? Moc ne. To teďka necháme bejt. Nezmizela mi tady planeta. Ne, dobře. jsem si říkal, že jo? Asi ne. Odblokujem. A já musím šetřit ale těma energy kreditama. Jak se na tom sídlem? Sídlem jste na tom krásně tady. Tady bychom mohli postavit nějakou tu Basic Science Lab. Hezky, tak se mi to líbí. To je fajn. Když je tady to... Mě by zajímalo, proč... Proč svítí zeleně ta? To jsou Raltekové? Úzkové tam letěli s korvetou. Mě by zajímalo, proč svítí červeně ta, nebo zeleně ta, to číslo a tohle ne. Přitom to vypadá, že v obě, jakoby,
Takhle to vypadá, že ta populace, co tam je, bere jenom ten jeden, nebo jenom ty minerály, že tohle to jakoby není, řekněme, vytěžený, nebo netěží to ta populace. Ale tady píše, že to je jako kolektiv, takže jo. A proč je to tady zeleně a tady ne? A hlavně proč třeba tady, kdy je jenom jedna, to není zeleně? Budu muset upgradeovat spaceport tady. Určitě nemáme, takže to. Budeme muset asi všude upgradeovat spaceporty, jestli chceme držet. Hlavně aspoň na destroyery musí být všude. Tady je na destroyer. Dobře, tak tady bychom mohli dokonce na Spaceport 4. Máme teďka dost peněz, nejsme úplně, nemusíme nutně dobudovávat flotilu. Flotila je teďka obrovská, takže není potřeba úplně. Můžeme si tedy dovolit trošku zainvestovat do té infrastruktury našeho vesmírného námořnictva, řekněme. Tak. Dobře. To by bylo, co tady je. To je ta jejich korveta tady. Jasně. Tady se to řeše. My jsme se sešli s Raltekama a bombardujeme tuhle planetu. Vy máte tady výsadky, nebo nemáte výsadky? Vypadá to, že nemáte výsadky. Ty bláho, teďka víte, co kdyby udělali? Kdyby zrušili naši smlouvu a zautočili na nás, tak jsme docela víte kde. Což já nevím, jestli budu riskovat. No, necháme tady ty destroyery. Aha! Torpéda. Nový výzkum. Už to začíná. Ale. Pokročilý railguny. To jsem přesně potřeboval. Páteř našich lodí. Zbraňová páteř našich lodí. Systémy, které jsou na každé z kirilianských lodí, se nejspíše dočkají vylepšení. Je to teda pálka jako kráva, teda 4200, ale co je tady jiného? Antihmotová raketa, nukleární, fúzní. Se líbí, jak v těch sci-fi hrách ta nukleární technologie je v podstatě jakoby na nejnižší úrovni. Že pak máte fúzní a antihmotový a tak dále. A to nukleární sice to dělá destrukci jako prase, ale je to v podstatě jakoby nic. Ve srovnání s tím, co je pak. No, a nebo pak tady máme Carrier Operations, Basic Fighter, Basic Bomber Wings, což, co ono to dělá vlastně? Dobře, jsou to lodě. OK, no, furt jsou, hele, tohleto jsou améby v podstatě. Akorát mají ještě nižší damage. Ale jich víc, ne? Jo, bude jich víc asi, protože AMEP jsou 4 a tohle jich je 8. A basically, minimum payload deploy to large enemy vessels. Dobře. To nepotřebujeme. Potřebujeme tohle. Jasný. Tak, co se děje tady na téhle planetě? Produkce zakázaná, zotročený, ale to já jsem neudělal, to si udělali sami. To oni je zotročivovali. Já je osvobozu, já přináším svobodu pod nadvládou kirlianského domídia. Ach jo. Kolik ještě? 1100? Dobře. Hele, už tam přesuneme naši pozemní tu. Tak, jedeme. Tady se nám teda sformovala ta nová flotila. Odpauzovat, pánové. Kde to máme? Tady to máme. Kolik máme? Skoro tisíc. To je krásný. Tak, survey complete, to je hezký. A ty se vracíš, panečku, prosím, ano. Ty se budeš vracet, protože tě potřebujeme zpátky. Zpátky tady na Birzunu, řekněme, move here. Jo, a tady už je to zase šedý, to mění barvy dneska.
Upgradeovaný jsou všechny ty naše military defenzní platformy, nebo ta není upgradeovaná. Ta je upgradeovaná. Tam nic není, na Kiramu. Kde seš, tady seš, tam je to upgradeovaný. Dobře. No, velký upgrade teďka přijde vlastně s těma novýma railgunama, takže to zatím asi může takhle počkat. OK. Obaný nové dostali na pytel, to jako ty si neškrtli ani. Huskům jsme zničili flotilu několikrát, to je asi taky hodně potěšilo. A co my budeme dělat tady, to vůbec netuším. Protože největší problém je v tom, že já nemám influence a nemůžu dělat nic víceméně. Kde máme naše frontýry? Jeden frontýr, druhý frontýr, to je všechno, že? Mhm. Třetí frontýr, šajt. OK. Tady by to upřímně chtělo postavit něco jako station. Military station tam postavíme. Hehehe, my tam postavíme military station. Ale potřebuji se podívat prve. Musíme se připravit do budoucna na Ralteky, protože s těma se bude bojovat taky bez pochyby. Jo, určitě si tam dáme hangáry. Tak. Takhle. Takhle. Ach, to už nestačí. Tak odstraníme ten... Nebo tohle stačí? Tohle stačí, výborně. Kolik to má štítů? 11,25 štítů. 60,79 a má, nebo 4 malý to má. Liší se nějak dostřel malejch a středních? Dostřel 60, dostřel 40 a liší výrazně, OK. Střední jsou 2, takže to dělá 4,8, to je nějakých 9,6. A ty jsou 4, takže to dělá kolik? 8, 9,6. To dělá víc o něco. Jo, jako množství. Bylo lepší, to bylo fakt lepší ty střední, protože jednak mají větší dostřel. Možná i dokonce ty větší budou lepší. Ale to bude zase ve výsledku nižší damage. Takhle, necháme takhle střední cestou. Lepší senzory určitě. Sapsner, jasně. Lorot Nergal. Proč se to všechno jmenuje Lorot Nergal? Lorot... Lorot... Kiel třeba. Co já vím? Jo, pokud si chcete pojmenovat, tak... Prosím, ta se, stanice je volná, hlásíme. Tak, jo. Já teď budu pak muset vymyslet, jak to spojím tady všechno, což nevím vůbec. Bude to teda drahý na energy kredity, což je teda fakt super. Postavíme to tady kolem toho? Asi jo, proč ne? Když to asi není moc chytrý, ale... Dobře. Jak jsou na tom naše planety? Planety jsou na tom fajn. Ty stavit nic nemusíme. Staví se... Na Kirillu se nic nestaví. Tam se ani stavit, pokud si dobře pamatuju, nemůže. Dobře. A jak jsme na tom tady? Tady jsme na tom
Takže opevnění zničeno, což je super, což znamená, že začne pozemní operace. Tak. Tady ještě huskové. Oh, Iknurval se nějak, začínají trošku už tam pálej, ale mají převahu početní. Obadinové ve spojení s Huskama pálej na Iknurval, který nám pomáhají, jakožto naši vazalové. Sice se jim to asi moc nelíbí, ale mají smolíka. Co to bylo? Jasně, protože utočili furt na jednu loď, tak se to doplnilo automaticky. Ty kráso, takový odpal. Prásk, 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 prásk. Úplně ignorují štíty ty jejich střely. Úplně ignorují štíty. Ty jich taky jako částečně, ale ne úplně. Co se děje? Invaze? Ano. Tady mají trošku početní, jakoby je to vyrovnaně, ale naše elitní jednotky ošlehané bojem z dalších systémů tady místní galaxie nemají konkurenci. Ahaha, Raltekové dorazili taky. Ale pozdě, já jsem rychlejší, pánové. Ty nás tady... Co to je? To je masakr tam. Trošku masakr tam. Jak zmizeli hnedka. Čů. Tak co? Zmizej? Trvá, jo. Mám to... Nový kontakt, zase. League of Birana. Vznikla někde asi nová ta... Co to je zač? Kolektivisti, xenofilové, spiritualisti. Kdy ty... wealthy, bohatí a elitní... Jo, on mluví jako za ty hlavouny tam a za bohatou elitu. Aha, to jsou nějaký... jasně. Čů, prásko. Tak, hezky vylečíme naše pozemní síly. Dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře, dobře. Invaze po invazi, tak... Jak je na tom war score? Máme 110 war score. Takže se to ještě neskončilo. Že nám musíme být víc, jakože teď máme 86%. No tak planety tady ještě dost, že? Jako... Akorát to budu muset jít takhle, no. Tady zase necháme pár... Na té planetě necháme pár těch. Já nevím teda, jestli to je potřeba tam nechávat nějak. Asi bych řekl, že ne. Ale mě to baví to tam takhle nechávat. Je to sranda. To je malá planeta, necháme tam jenom 3 legie. Necháme tam jenom 3 legie. Mezitím vyrazíme na Mius. Což teda budeme se taky přejít takhle, ale... To nevadí. Tak. Co výzkum? Jak jsme na tom s výzkumem? Výzkum bude brzy dokončen u dvou věcí, což je teda bomba. Budeme moct formovat federaci. Možná bychom mohli formovat federaci s Raltekama, i když to se nám asi nepovede. Oni mají teda s námi špatný vztah. A konec války! Koukejte na to. Tady se to mění, tady se to brutálně mění. Raltekové nic nezískali teda. My ano, my jsme ukrojili dva systémy. Vítězství. Počkej, já tady můžu... Je to naše planeta, aha. To je teďka naše planeta, jo, Zovod. To bude, to, tak to bude... Ty bláho, s tím budeme mít problém, ale... Co s tím budeme dělat? Vítězství. Zvítězili jsme tuto válku s následujícími požadavky, osvobození planet, CD planeta, ponížení, wow, hele, sorry, ale my jsme si tyhle ty požadavky tam nedali, ponížení a osvobození planety, dobře, a obadin
Combined Nations made peace with... Jasně, dobře. Tak, už nejsme ve válce. My jsme získali Solbhor. Jak to, že jsme nezískali... Tohle to vytvořilo novou frakci. Konfederace systému Husko. OK. Počkej, Husko jsou tady. To je konfederace. A tady vytvořili dva systémy. Jeden, druhý. Wow. Ty mají teďka problémy, teda asi Huskové. Tady se to taky nějak jako rosto, ne? Roztáhlo. Tady nebyla taková mizera, nebo byla? Myslím, že nebyla. Huskové mají hlavně problémy s Uindar. Ty bláho, tady se všichni nějak roztahujou. Budeme se taky muset roztáhnout, ale my nemáme kam se roztahovat, to je ten problém. Tady nic není, tady je mrtvo. Tady leda tuhle planetu. Arktický svět? No fuj. Co tam je, kytky nějaký? Happiness plus 5%, no, tam budou šťastný teda. Budou mrznout. Minerály plus 10, a tam nic není na té planetě. Ale mě to nemůžu odblokovat všechno. Co tohle? No, to bylo zase naštvaní tíhle na nás, protože máme hranici s nima. Šajt. Dobře, ta válka dopadla zajímavě. Hele, tady jsou planety nějaký. No, uvidíme. Možná, co ty, co ignoroval, ale co by ignoroval? Minus 80. Integrovat. OK. Ovšem, to bude mít určitě nějaký blbý následky, protože oni jsou nelojální, takže se nám to asi jen tak nebude líbit možná. No, nevadí. Pro dnešek to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. Naše galaxie už je docela zabraná, už je zaplněná. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.